Může být, kludně. Můžeme jíst, když tak. Dobrý. Tak jdeme. Jdi v tom obchodě, jak dostupně. Takže, Vardok, ty nemáš náboje do stanagu ještě? Či ty stanag náboje? Tak co? Víš čo? Já nie, teba zabil tam na letisku vtedy. Vidím kozla před nami. Zabijeme ho? My máme masa dost, tak... Neřekni, že je to potřeba. Aj inventár je dost, teda v podstatě bychom mohli zozběrať. Já už zase hladujem. A já hladujem. Víš čo, já odstrelím. A to je kráva. Teď dá zachrát výprava podle toho. Okej, nic se nestalo. Stojí. Počkej, já ustřelám pištolou. Bude chtít dvě, nejspíš kráva. To máš tu. Aná. Jde mi popravit. Naloží. Blízka, čo je za poprava? Ušla by. Rozdrž. Okej, co veruj. Ešte musím niečo spraviť. Prehodiť si co do bugu. Dobre, idem dole na tú cestu a tam ťa v lese počkáme. Dobre, môžem ísť. Sme v lese napravo na tú benzíku. Vidím. Můžeme? Tak daleko ještě? Ještě tak 10 minut typuju. A kde sa vydáme potom? To sa vyrieši na mieste. Toto je teraz záchranná akcia. Záchranná operácia. Presne. Sústreť sa len na to. Som našerem. A vy tak nemusíte tak často jesť? Kuba a Tomáš. Lebo my furt musíme jesť. Ale Tomáš, ty máš tu brokovnici, Paťo. Já jsem teďka jedl jednou, možná dvakrát, maximálně víc, ne? Za tu dobu, co jsem připojený. Už čtyřikrát. Jestli chceš, já ti tu brokovnici můžu vyměnit za AKM-ko s jedním zásobníkem. Jo, mezi tím, co tady na vás čekám, si dělám zkoušky na zbrojní průkaz. Mám 29 správně, jedno špatně, že jsem prošel, dobrý. Na psychotesty čo? Na zbrojní průkaz. No já na zbrojní nepotřebuješ psychotesty. To je, ty se nedělají na internetu, to někdo dělá jiný nejspíš, jo. To mají testy, že jo, jako, na první pomoc tam je, že jo, a... No tak moment, mám telefon. Proposti. Kdo mluví? Jak sa ostrom opráha. Počkaj, trošku som ďaleko, ne? Počkaj. Pridaj sa aj ty, Lukáš. Čože? Pekne si sadka aj ty. S nami, ku stromu, ostrom sa oprí.
Ale ne tak o strom. Ale jak se točí, víš, sedí na zemi a točí se. Aha. To je taková blbost. Ináč, keď sa rozbehneš oproti hráčovi a stlačíš lahnúť, tak si zlomíš nohy o ňo. Prečo som sa posunul teraz? Tak sa točí jak na centrifuge. This one is still alive. Ale ešte vohýnek nám chybí. A teraz som sa piekol na peniaz so samopalom vzadu. Jsme taky mrtvoli, jo, ne, o strom. Ale ratatata. Ok, můžu. Ty máš GPS, ne, Kuba? Takže víš, tak jsou... ne, ne. Ne? To už nemám dlouho. To zabili? No, to už. Já už několikrát od té doby. Já jsem taky měl motovizor, i tohleto, i dálko mě, a takhle. Milně se stalo, když nás s Vardokom, teda s Tomášem, nás odstrelil sniper, tak hned dal jakože odpojit se, aby jsme nás znovu spavnilo a jeho spavnilo na to jisté místo s rovnakou výbavou. Svůj výbav, potom jsem ho naháňal, jsem ho strelil a zrazu zmizel. Dal si asi Alde. Pod námi je poset tady. Alde 4 dal. Jak Michal, my jsme už na kraji Berezina u toho posedu, co je na jihu. Takže jenom oběhneme město a jsme tam. Jo. Koukněme poset, postřílíme či jeden pohodil. Nestřílíme. Chci se říct, že spousta lidí se ani nestáhne odlogovat. A je začne někdo střílet. Chci k něčemu říct prostě než to stačí. Dobre, kryjte mi prdel, ja potrebujem potom nejakú čo zbraň, lebo to sú to koší. Co na to môžem vysiť? Inak hele, dole ve mieste vidím skákať zombíky, takže niekto tady poblíž je, takže mrknete na posed a hnedka jdem pryč. Okej. Okay. No, nie je tu nič. Hele Tomáši, jak říkám, ja ti môžu changenout to AKM-ko za brokovnici. AKM za brokovnicu, ale ja nemám brokovnicu. Ty si nevzal z toho posedu? Zobral, ale akurát mi spadla hra, ako náhle som... Jo, jo, jasný. No to je jedno, stejně ti ho můžu dát. No dobré, tak, zjde sa. Ale je to riskantní, protože jak jsem říkal, ve městě jsou naspawnovaný zombíci, takže tu někdo je. Možná někdo prebehl okolo, alebo... Sice vtedy zmiznu zombici, nie? Aby zbytočně nezatěžovali server. Jinak ten crash site je tamhle teďka, jak běžím. Když se podíváte. Vidím. Vezmete mi tu AS-50, jestli tam bude. Jo. Ty jsi daleko od těla to? Zraněný, bezvládný. Jsi při Berezině, ne? Tam jsme teraz. Lukajme někomu stráženě stanu za 5 eur na deň. Tí Japonci to robia za 2 eur na deň či koľko? 2 doláre za deň. No. Stráženie kempu. Japonci? To sú úplne vyzbrajení. Farmia všetko, Japonci všetko, čo sa dá farmia. Tak si môžeš najať taký Japončíkov a budú ti strážiť kemp celý deň za 2 alebo 3 doláre. Číňania, nie? Či čo to boli? Abo Číňania, neviem. Takže spravíš kemp, zaplatíš im, oni ti tam budú celý deň a strážiť to, kým si ty píš. Spomínaj to, že má stan. Hej, ale na inom serveri. Máte stany za sebou, či? Jo, my už ich máme spoustu, ale oni sú zabugovaní. Ono po restartu serveru, tak všechno, co je v tom stanu, tak zmizí. To je to, že asi popáči nie a po updatech. Měli jsme narvaný 3 stany a všetko za nám zmizelo. Mluvíte o Japoncích, já jsem koukal na jednu japonskou školu, jo, jako to je jako český stránky, japonská škola, a tam se platí na rok 500 tisíc. 500? No, počkej, nebo... Volné, jednoduše.
kupelné na dva roky 1 764 000 korun. Na měsíc, nebo tam, na 3 měsíce má zaplatíš 300 tisíc. To máš spadl asi. To měsíc to 100 tisíc. User entered your channel. Čo, Vardok? Lebo nějak to začal šušťať, potom connection lost. Ej, počul som ťa trošku lagovať. A teraz bežím už za vami. Je to, že momentálne nie som doma, takže ten net dosť padá. Možno, že čo spadnem. Spadol. A do extrácie pripojení. Ale beží tu ďalej s nami. Dobre, teraz spadol. Je tam dosť zombíkov. Myslím, že tam zabili niekoho. Alebo, ak dobre vidím. Když ten likorš je vybrakovaný, keď už tam nechci žádný zbraně, tak som žádný domíci nikde nespomnil, som se všimnil. Ich tam asi 15. Tak jo, tak Lukáš tam jde. Jde sám, či mám i s ním? Tak můžeš jít s ním. Stať mi to tam nezblbne. Už jsem na konci. Zatím jsem viděl zombíka po pravý ruce v křoví, ale daleko, tak je to dobrý. Je jeden za vrtulníkom. Napravo od něho, no. Silence zombíky se hodili. Je ten z toho krove a jde pomalý, ale jistě směrem k nám. Zatím to vypadá dobře. Naľavo je čupiaci pri helikoptére, ak vidím dobre. Mali by sme si ale pripraviť nejaký únikový plán, ak sa to niečo dosere. Bežíme? Pobežíme zpátky k lesu. No to je pilot. Jo. Mne to zastalo na konci. Kašlem to tu. Idem zľava. Dobre, vychádza stade pilot. Jo, je niekde za tým. Ja už ho vidím. Dobre, prešiel okolo. Na týhle strane nic není. Kuba, ty nás nějak kryješ, či ne? Jo, jo. Koukám po horizontu, ze snipou. Ale tady už něco je. Fuh, jsem se zlakl. Jenom chemlighty, vidím. A tu jsou debničky. FN file. Tak tam máte, no. 200 nagy. Vezmem ty. Je tu L85A2 AVS. Čo za náboje to používa? Stanagy? Cože si našel? L82? Hej. To je nejlepší zbraň ve hře, hej. To má termovizi.
A používá to stanagy jako náboje? Pochybu, to bude mít svoje nějaký, ale jako to určitě bychom měli vzít tu zbraň. Jak ale mám pozbírat ty zásobníky, co jsi tady vyházel, ty stanagy? Na 85. Ty zásobníky, co jsem teraz vyházel. Aha, hej, má to termovíziu. Jelikož se nevyznáme zbraní, jo? Já jsem pobral ty zásobníky a potom to jo, pak si rozdělíme. Jasné, ale... Ještě já zanesím... Čo tu hovorí něco? Zanesím... Má ta L85 nějaký náboje? Nemá. Právě, že nemá nič. A nie, mám dvě náboje. Dva zásobníky. Asi... Počkej, čo jsou to za zásobníky? Stanagy to používá. Jo. Hej. Tak já jsem je pozbíral, pak ti je dám. Bacha, zombík za tebou. Necháme ho prejsť. Koľko máš tých zásobníkov, ty? Jo, já jsem je pozbíral. Určitě bez náboje. Mám len v inventáriu, len stanagy zásobníky ukazuje mi, že mám 1 plus 1, takže asi to stanagy používa. Já nemám žádnou vizi, nebo to. Ani. Dobrý, tak můžeme jít. Zombík ale směrem naším před lesem. Jo, vidím, vidím. Jinak ty zásobníky jsem pozbíral teda, jo, tak ti je potom dám. Stačí mi ještě jeden nebo dva maximálně. Však aj ty máš M16, ne? Jinak si mohl zobrať asi moju, já jsem mal asi lepší, já jsem mal s Akogom, Acogom. A ty jsi tam měl jenom grip vepředu. A jdu bez gripu. Víš tu ručku. Jinak Acoga mám. Bacha, zombík vpravo. Vidím, vidím. To stihnem. Čekaj, tak můžeme se mohli přijít ještě s Michalom a znovu to prezřeť. Jinak nevíte, či se to termovizia dá nějak vypnout? Lebo... Nedá právě. Člověče, nevím. Zaměřil jsem na chvilku, ale běle jsem viděl. Já mám právě FN file s Night Visionem a ten Night Vision se taky nedá vypnout, takže to můžu používat jen v noci. To funguje, když zaměříš, máš enko třeba? Ne. Ne, ne. Takže mohli bychom spravit tak, že jeden by nosil všetky ty zásoby, aby ostatní mali volné bagy na party a zbraně a tak. Lebo takto já mám například... celý bag svoj, plný vybavení antibiotik, blood bugov a tak. Měli bychom si určit doktora a pak u sebe, aby každý měl třeba jenom jedny painkillery a jeden ten, jeden morfín a takhle. Počkej, Vardok, slabo tě počuť asi. Hej. Nevím proč. Dobro, už je to lepší, ale... Mám si dělat. Můžeš mi dát dva zásobníky, jak máš, do stanagu? Jo, jo. Boris, zkus tu zbraň schválně, jestli ta termovize jde vypnout. Zkus máčknout třeba F-ko. Víš čo, N-kom prepínám akurát farbu. Čierne a biele. Ale hodil jsem ti tam ty dva, jestli chceš ještě, tak si musíš udělat místo, já mám 4. No, stačí, stačí, mám dokupy 5 takto. Ale tak ono s tou termovizí to nevadí, ne? To jde vidět i přes den normálně. Hej, vzátku. Oči si zvyknu mu. Schválně zkus se podívat na ty zombíky, jestli je vidíš taky. Vidím, vidím, tuto před námi je v lese jeden. A to je vlastně divák jen tam. Je tu aj námer. Ukazuje mi námer, to nevím, jako zmením. 300. Plusko. Náměr měníš page down, page up. Dobré, hoši, jsem už konečně tu, takže nevím, kde jste běžali, jdem po té cestě. Tak jako jsme išli. A můžu už do hry? Ještě ne. Víš, jak je ten lesík, jak jsme išli dole, tak se ho no. Drž, ale len po okraji, choď dole. Lebo vlavo je cesta. Napravo je crash site, jsme pod crash site. No tak já se můžu starat třeba o jídlo.
Spravíme to. Kop jedla, že jedlo nechajte na mňa, ale... Spravíme to potom, poďme teraz na tú záchrannú akciu, kde sa trošku odklonili. No, tak jdem. Čekám takovou dobu. Když tam leží opravdu, to byste vydal chcít, no. Jako nechali zabít tam, takhle. Je ta prasa ještě. Můžeme pobrat další žrádlo. Vyjdi za náma zombi. Vyjdi jste odpojený zem. Nestřílejte. To je v podstatě štapu. Koukejte vlevo, David, pozor vlevo. No, ještě za nami ten zombík, by jsem to pozrel. On běžel totiž doleva, jestli tam není hráč. Vyserte se na zombíky, ty nás nechytnou, spíš se koukejte na hráče. Nevidím zatím žádnou stopu, počkej, něco vidím. To je asi diviak. Počkej, pozrám to, hej. Nevím, kde jste vy. Jste mi zmizli. A vidím vás. Mě písal, že jste úplně drží. Já to už nechápem. To je ovca, dobré. Já už jsem paranoidný. Vy jste šli po na cestu do kopca hore? Jo, jo, jsem uprostřed tý louky. Myslím, že jen to je Berezino, nie ten komín, čo tam vidno. Tenhle betapač se jim asi nepoved, očividně. Nebo nevím, jestli je to serverem. To je taky stan... Já, to je military loot, jasné. Je tam traktor dole, kdy tam stane. Kde tě? Na tý louce. Jako? My jsme pri gorky. To kdo rozpráva, čo je? Někde používat zase velitelský kanál. Kde jsi viděl ten traktor? Asi se mi to nezdalo. Hned, jak jsou tyto stany. To jsou traky. Vraky traků. Jsem to zahlédl, počkej, nevím, či to pozrám. Nevím, serem na to. Koukám daleko hledem. Ne. Jak je tak, já můžem kuknout potom vždycky. Či něco vidím nějakého kempera, by mi mal svietiť aj na diaľku, nie? Jak vianočný stromček. Ano, ta termovize nám tady hodně pomůže. Můžeme vyčistit klidně letiště. Ti říkám, to je nejzácnější zbraň ve hře. My jsme v gorke už. Oni jsou v gorke už. If you are using global chat, use direct chat. Hej, bambusové, využijte prosím vás normální chat pro okolí, tady tohle co je veřejné a to docela deprimuje, když to tam všichni poslouchají. Wow. Že bambusové. Žádní zombíci, žádní lidi. Nic neviděl, na domy světě trošku. Jak daleko s tím vidíš tou zbraní? Vidím až na more vidím. Prakticky. Stato. No ne, jako myslím, jestli to má větší zoom než třeba M4. No dost daleko to má zoom, nevím kolikátku to má zoom. A vidím už zombíka tuto dole. Má to určitě větší než M4, ale má jsem len acok teraz. Takže nevím přesně, jaký má zoom M4. Ale to, poběžíme radši za Kubou, on tam má nějaký problémy. Hej, on se na to... S kompem, víš. Já mám úplně tak jeden frame za vteřinu, možná ani to ne. Aha. Jste išli okolo
elektrického obvodu, nie? Jo, už se mi to odlaglo. Hej, tam byly elektrike ponad nami, ale to jsme ponad to město prostě len rovno, po tom poli jdeš, nejdeš do kopca, len jako po spádě jdeš. To potom na východ musím jít. Můžem ti ho střelit, jak chceš, stato. No, to je dobrý už teďka. Furt budeš mať cestu, Bardock, pod sebou. Potom tak potom na východ, nie severovýchod, potom je mimo. Obehni celé mesto. Je tu mesto. Na pravej strane musíš mať mesto. Áno, áno, mám. Áno, a choď rovno, len tak, aby si mal na pravej strane mesto. Hej, rovno pôjdeš. Potom narazíš na také plitké stromy, len také pásiky stromov, po ľavej strane budeš mať dom, asi dva. Ja budu strieľať toho zombíka. Ja vidím dom. No tak choď rovno a potom uvidíš takú prašenú cestu. A my sme smerom dole doprava na more, jak sa ide. Je tam také, jeden taký les, ako priechod cez les, je tam taký čistý priechod. Teď mi Michale musíš vysvetliť, kde přesně seš. Já ti dával na tý mapě ty souřadnice, přesně to je. Co no to já vím, ale tak já nemám GPSku, ne, tak já nevím, kde přesně jsem já. Ne, to máš na tý mapě, když to obstát. Vidíš, kde seš? Čili tam jsou takový ty koleje. Končící koleje prostě. Běžím k ním, za chvíli počkej. Pak tu mapu. Ale já vím, kde to je na mapě, ne, ale tak... Jo, jo. Kousek před těma kolejema pící map. Je tady takový břízkový lesík. Tak, jakoby na rohu toho lesíka. Kuba, aký bol smer, ktorým sme sem bežali, skôr než sme zabočili doprava? My sme bežili na severovýchod a pak podél mesta, to znamená presne na sever. Prostě je to moře, podél moře a je to. To musí vidieť na mapě, ne? Hore, vidím, jak teď se tady trošku teda rozmístěte, připrav si Boris ten bloodbag a Michal se bude připojovat, až ho někdo z nás uvidí, tak řekněte kde a hned tady k němu. Měli by se mě ještě vidět dřív, než budu sám ve hře, že jo? A stoupněte si k tomu stromu, co je naproti mě, on se objeví mezi náma. A vidím hráče nějakýho, nevím, jestli je to Tomáš. Tomáši, zastav se. Ten hráč poběží, tak nevím, jestli je to Tomáš. Stojím. Já nevidím nikoho. Já jsem od mora jdem do hora a cez pole. Běží choj dole nahoru. Choj. My tě vidíme už, dole choj. Je tady kráva na poli dole. Ano, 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 ano. No, tam jsme dole traja v lesiku. Já vás nevidím vůbec. Jen po dole. Troška vyběhnem, nech vidí. Vidíš už? Ne, já vidím. No. Tu se spavne, hej? A, ty jsi žena, já už tu seš, ale ještě stojíš zatím, takže... Já mám se tu komplítní svej, ještě no, už. Už, do hodiny. Ale všiml jsi ty. Nemůžem to dát za nemám na bice. Jo, už. Mě těž nejde ještě. Kliknul jsem na bandáž, nic to nedělá. Já jsem 1430 krve, 1430, 1310. Dobre, dávám blue transfusion. Dýchaj. Tak vody. Jsi jediná žena v skupině. Měl bys být teďka už obvázaný. Dobrý, slunče tak. A mal bys si mať krvičku teraz. Nemám krev. Pravě jsem ti udal. Jestli jde, možná se zvednu. A dal jsem ti painkillery. Ještě stále nemáš krvu. 1200 krve. Koliko? 200. To je divný. Ale už mi viacej nedá dát na teba. Ještě je mám. Jo, mě táhne. Já? Ale nějak to nejde. To moc těžký. Ještě mám nějaký blood pack, treba dát blood pack. Za chvilku ty hodiny končí. Ako... Kolku se zvednu. Check pulse, počkej. Pulse byl nějaký vysoký snad. Pulse is strong. Mám znovu. A zvedá už hodiny.
Dobré. Tak, ako si to tam s krvou? A ještě zkuste krev. Dám ti znovu, hej. Nedalo ti ju, hej. Ne. Tak, na, papaj. Lepšie? Jo, už, jo. Paráda. Quest completed.